Zaparkovat v Bedřichově, a to hlavně v zimě, bývá pěkný oříšek. Liberecký kraj ale našel řešení, jak se zmatkům při parkování vyhnout. A právě o tom bude první část dnešního krajského magazínu. Vítejte. Informativní dopravně provozní systém. Tak zní název nového projektu, který Liberecký kraj připravuje ve spolupráci s obcemi pro lokality Bedřichov a Janov. Pomoci má s řešením složité dopravní situace, která zde panuje hlavně v zimní sezóně. Bude umožňovat regulaci provozu, případně úplné uzavření silnice. Ta regulace bude probíhat prostřednictvím 3 velkých panelů, 3 velkých značek a 5 malých značek. Umí předcvaknout na zákaz vjezdu v okamžiku, kdy teda tady je taková špička, že se to už nedá nikam posílat a teda nechceme, aby se někdo dál jezdil. Měl by to i rychlejší, protože dneska je to tak, že ten zákazový systém je mechanický, to znamená obecní policisté musí ty značky obět, otevřít, v zimě mnohdy těžko otevřít, takže by to mělo všechno fungovat automaticky. Kromě toho budou tabule informovat také o parkovacích plochách a nebudou tu chybět ani doplňkové údaje, které se týkají například teploty vzduchu. Jsou to ty klasické informační tabule, které jsou i jinde a budou v podstatě na 3 lokalitách. Jedno bude na České chalupě, v Bedřichově a v Jablonci. To znamená na těch místech, kde se případně dá doprava zastavit nebo otočit nebo ovlivnit. Informace, které systém poskytne, budou k dispozici také na webových stránkách obce. Investorem stavby jako takové bude Liberecký kraj a co se týče IT a vlastně toho servisu okolo, tak to bude zajišťovat Bedřichov. Instalace systému bude stát celkem 12 milionů korun. Spustit by se mělo před letošní zimou, pokud bude všechno hladce a doufáme, že půjde nehrad, bych to zakřikl, protože ta soutěž nebyla jednoduchá, soutěžili jsme celkem na 3x. V pondělí 18.9. byla zahájena stavba. Na tu stavbu, na tu realizaci celé akce je 90 dní. Systém, který bude informovat o dopravě v Bedřichově a Janově, chystá Liberecký kraj spolu s obcemi už několik let. Zácpy na silnicích jsou v zimě v těchto lokalitách velmi časté, a to kvůli tomu, že se jedná o oblíbená lyžařská střediska. Například v době zimní špičky navštíví stadion v Bedřichově během víkendu až 10 000 lidí. Pojďme se pustit do dalšího tématu. Napjatá atmosféra, která panovala v září roku 1938 na Frýdlantsku a Hrádecku, nedala spát nejednomu občanovi. Pokud nevíte, co přesně se tam tehdy stalo, poslouchejte. Události v září 1938 v československém pohraničí byly začátkem konce první republiky. Ty, kteří v této době bránili svou vlast před jednotkami sudetoněmecké teroristické organizace Freikorps, to ale ani nenapadlo a bojovali ze všech sil. Jejich odhodlání a nezdolnou vůli si Liberecký kraj připomněl už po několikáté. Liberecký kraj ve spolupráci se složkami integrovaného záchranného systému a legionáři pořádá připomenutí událostí ze září 1938, vlastně od roku 2018. V té době jsme slavili 80. výročí a přišlo nám, že je docela důležité se nesejít jednou za 10 let na jenom kulatá výročí, ale připomínat si oběti lidí, kteří bránili československou státní hranici každý rok. Pietní akce se konala v obcích, kde k ozbrojeným střetům došlo. Jednou z nich byly například Heřmanice. My si dnes připomínáme událost 22. září 1938, kdy v Heřmanicích bohužel byl zastřelen český učitel z Frýdlantu Otakar Kodeš, který jsem společně ještě s dalším německým antifašistou Ernstem Pernerem dorazil v podvečerních hodinách, aby zjistil, jestli místní celnice je obsazena sudetoněmeckým Freikorpsem. Otakar Kodeš byl ale zastřelen a Ernsta Pernera Freikorps zajal a odvlekl do Německa. Poté skončil v koncentračním táboře. Odvahu Otakara Kodeše dnes v Heřmanicích připomíná pamětní deska. Pro nás je to významné místo, hodně významné, ale je to takový to vzpomínkový místo. My ještě máme v plánu de facto na původním místě, kde byl Otakar Kodeš zastřelen, tak chceme udělat ještě nějaké jako pamětní místo, takový to určitý. Poklonit se padlým hrdinům přišli i zástupci složek integrovaného záchranného systému.
Pro nás, pro všechny, je strašně důležité zazpomínat na události, které vedly vlastně ke vzniku současné republiky, a spousta lidí bere demokracii, která teď je, taky bere jako samozřejmou věc, a my jako policie jsme tady od toho, aby jsme ji uchránili. Kromě Heřmanic se čeští pohraničníci střetli s německými jednotkami například také v Habarticích, kde proběhl největší otevřený ozbrojený konflikt. Své oběti měl i útok ve vesnici Srbská nebo střet v Hrádku nad Nisou. To je pro dnešek vše. Věříme, že jste si z našich reportáží odnesli spoustu zajímavých informací. Ve středu tedy opět naschledanou.